Díky, že mě vezeš do práce. Víš, Sheldone, že mám dneska volno. To jsem rád. Od ničeho tě nezdržím. Svítí kontrolka zkontroluj motor. To tě obvykle nabádá ke kontrole motoru. Klid, ta už mi svítí asi měsíc. To je v podstatě další důvod ke kontrole motoru. Sheldone, to je v pohodě. Pokud by to bylo v pohodě, nesvítila by. Proto ji tam výrobce dal, abys věděla, že to není v pohodě. Možná je vadná ta kontrolka. Je tu kontrolka té kontrolky? Co je? Studie prokázaly, že provádění úkonů, jako je jedení, telefonování nebo pití kávy při řízení, snižuje reakční dobu stejným dílem jako 30 ml alkoholu. Nemáš sebou nějakej? Ovšem, že ne. Škoda. Jedeš přes Euklidovskou? Leonard jezdí přes Los Robles. Tak ať si to užije. Euklidovskou třídou je to vzdušnou čarou blíž, ale jsou tam retardéry, které prodlouží čas cesty z bodu A do bodu B, čímž je to méně efektivní volba. Ale řídíš ty. No. Ovšem, pokud nechceš zpomalovat na retardérech, beru námitku zpět. Dám ti zajímavou otázku. Víš, jaké je nejčastější jméno ulice? Ne. Je to chyták. Druhá ulice. Čekala bys, že je to první ulice, ale většina měst první ulici časem přejmenuje na něco jiného. Je z ní třeba hlavní ulice, široká ulice, Michigan Avenue. Takhle my s Leonardem často využíváme čas dojíždění a tříbíme si mysl podobnými hlavolami. Taky hrajeme různé hry. Chtěla by si zahrát? Ne. No tak, je to legrace. Další hup. Takže já řeknu anglicky prvek a ty musíš říct další, který začíná na poslední písmeno toho, co jsem řekla, ano? Já začnu. Helium. Teď bys mohla říct Mercury. Takže mám Y, což je velmi chytré a těžké. Řeknu Ytterbium, což ti vrací M. Ty řekneš molybdenum a já řeknu magnesium. Ty řekneš manganýz a já potom zirkonium. A tobě zbývá mendelivium. Další prvky na M už nejsou, protože stále tvrdím, že by meitnerium mělo zůstat jako ekairidium. Takže si vyhrála. Ještě jednou? Co kdybychom si teď dali chvíli ticha? Tak dobře. Promiň, ale ta tvoje lhostejnost vůči kontrolce zkontroluj motor je velmi znepokojující. Vystup. Musím tě upozornit, že i když mám teoretické znalosti o tom, jak pracuje spalovací motor, nejsem si zcela jistý tím, zda zvládnu diagnostiku. Povídám vystup. Dobře, tak to zkusím.